Našel jsem to, ve 3/4 Ve 3/4 start druhé skupiny. Ještě jednou to říkám a naposled. Ve 3/4 15:45 GPM plus 1 je start druhé skupiny. Tak před námi, říkal jsem první, že jedni z největších cecařů. Jaroušek, Volák s Martinem Kočím. A nahoře je jedna z těch žákovských posádek. Samuel Vendl a Jan Táborský a Samuel Vendl, abych to řekl přesně. A to už opravdu je skoro všechno, protože celkově se nám do závodu přihlásilo nějakých 11 posádek, to někdo dneska nejede. Takže bude konec té první skupiny. Takže žákovští prošel návranka 39 a za nimi to by mělo být Filip Šeba, domácí borci, kteří vždycky tak byli na hraně té nominace v juniorských letech. Mladěši opravdu pěkně. A nahoře, ve střední části Kuporíčina a nahoře to mělo být Houska